Já se zkušám poprvé a je to velmi zajímavá zkušenost, protože myslím si, že ten projekt, jako Peter zvolil, také němo hry, čiže pohybového divadla, je poměrně, myslím, náročný a pro mě zajímavý, lebo doteraz jsem skôr k činoherným inscenáciám skladal tance, nějaké kratšie, dlhšie, alebo nějaké scény, ale ještě vlastně doteraz to nikdy nebylo jako v podstatě skoro celý kus tanečný, respektive pohybový, takže to byla rozhodně taká dost výzva, ale myslím, že jsme všetci celkom jako milo prekvapení, čo z toho postupně lezie, jaké zajímavé pohybové materiály a nápady a i vlastně pohybové stvárnění charakterů a různých situací, které herci prinášají každým dňom viac a viac. A je velmi zajímavé to sledovat. Víš, můžeš jít cesty do takých, ale... Primárně se hlavně čerpalo z hercov, ze samotných performerov, z jejich těl, z jejich pohybových možností, z jejich slovníků, který ponúkali, ale samozřejmě potom já jsem prinašel některé principy, které si myslím, že by se hodili ku které situaci, a Peťo zase nahadzoval některé konkrétné situace, které by si takto a takto pohybovo představoval stvárniť. A to se vlastně potom dialo, takže to bude vlastně taká súhra ode mě, od Peťa a od samotných protagonistů. Jak se ti zkouší s Geislerama? Velmi dobré, je to strašně fajn, příjemný kolektiv a ještě krajší město, kde je naozaj jako radost pracovat. Obklopený super prírodou, příjemným prostředím malebných valtic a člověk tu má vlastně taký kľud na tu práci, takže je to úplně fajn.